nejúspěšnějšího atleta evropských šampionátů historie. 5 zlatých, ve druhé Španěl Jose Alonso Schmidt, Německá spolková republika. Ve třetí náš Standa Návesňák, nejmladší účastník tohoto závodu. Ve čtvrté dráze Luca Kossi z Itálie, v páté dráze Polák Lešek Řepakovsky, v šesté Uwe Ackermann, který se po dlouhých 4 letech vrátil opět na dráhu, měl dlouhou pauzu, bronzový medailista z Aten z mistrovství Evropy TNDR. V 7. dráze Max Robertson z Velké Británie a v 8. Oleg Azarov, Sovětský svaz. Velký favorit Harald Schmidt, rekordman stadionu 48,51 i rekordman Evropského poháru. Dvakrát dokázal běžet 47,85 tenhle evropský rekordman. Start se podařil. Sledujeme Haralda Schmidta, který by měl v první dráze jasně vévodit tomuto poli a budeme pochopitelně s velkým napětím sledovat i našeho Standu Návesňáka, který by se měl pokusit zabojovat a setřást z našeho celku ten nepovedený start v podobě čtvrtkařské překážkařské tratě žen. Jasně Harald Schmidt, ale Návesňák se drží velice dobře, už se dostal před Kossiho z Itálie. Chodí přes překážky jako 4., 5. v pořadí, to by bylo vynikající. Velice dobře běží také Angličan Max Robertson. V dráze 7. Harald Schmidt v první dráze stále v bezvadném rytmu, Angličan na druhém místě, Ackermann na 3. a 4. přecházel Azarov. A Návesňák tam bojuje s Alonzem o 6. místo. Harald Schmidt jasně vyhraje, druhý bude Robertson nebo Alonso. Harald Schmidt první, Robertson druhý, Alonso třetí, Návesňák 5. za Azarovem, 6. Ackermann, 7. byl Ital Kossi a 8. Polák Řepakovsky. Tak to je fantastický výsledek našeho reprezentanta, nečekali jsme takovéhle umístění a útočil na Azarova, který má letos zaběhnuto 49,83. Budeme zvědaví na čas. Schmidt 48,64, zůstal o 13 sekundy za svým rekordem stadionu, ale podívejte se, jak těsné pořadí potom bylo dál. Standa Návesňák skvělou koncovkou předstihl bronzového z mistrovství Evropy Uwe Ackermana z Německé demokratické republiky, druhý byl Robertson, 3. Alonso, no Azarov 4., 5. Návesňák, 6. Ackermann, 7. Kostky republiky, Polák Južišin, Kubánec Martinez, Cooper z Vaham, Daneberg, Německá spolková republika, Kolno Otčenko a Bugár. Tu sa pripravuje štart mužov na 400 metrov cez prekážky. Tam v sektore výškárov bojujú už iba 2. Zrejme sa k tomu ešte dostaneme. Avdejenko a takisto náš Vondra. Ostatní všetci už vypadli a rozoskakujú sa na výške 226. Zvara neštartuje dnes, ospravedlňuje sa pre zranené koleno. Takže sa venujeme tejto disciplíne. To je Návesňák. Stanislav má 3. dráhu. V prvej je Serafín z Bohemiansu, v druhej Marinčič z Vysokých škôl. Tu je teda Návesňák Sparta, 3. dráha. Potom 4. Tam vidíte Serafina v prvej, vedľa neho Marinčič z VŠ v druhej. Návesňáka sme už videli. 4. dráhu má potom Azarov zo Sovietskeho zväzu. Tu ešte trošku vpravo, áno, ďakujeme. V 5. potom Pecen, Slávia, Praha. V 6. Vladimír Musil z Bohemiansu. V 7. Morong zo Španielska. No a Šářec zo Slávie v 8. dráhe. 400 metrov cez prekážky mužov. Rekord mítingu drží časom 49,85 Schulting z Holanďan, ktorý tu zabehol tento čas pred 9 rokmi. Favoritom tejto disciplíny je Azarov zo Sovietskeho zväzu. V tejto sezóne má zo všetkých účastníkov tejto disciplíny najrýchlejší čas 49,83. Už ho vidíte na prvom mieste. Návesňák sa drží za ním. Ten má v tejto sezóne zabehnutý 50,64. Nazarov behal a bežal, štartoval na majstrovstvách Európy v Stuttgarte iba v rozbehu a to je súboj Azarova s Návesňákom. Návesňák, škoda, že trošku zakopol, ale napriek tomu sa dostal na prvé miesto. Výborne, výborne. Stanislav na druhom mieste, Návesňák na 3. potom Vladislav Pecen. Takže pekný úspech Stanislava Návesňáka. Tu sa na ňo pozeráme. 22-ročný Spartan porazil výborného reprezentanta Sovietskeho zväzu Olega Azarova. Pozrieme sa ešte raz. Tu ešte boli plece pri pleci, aj keď v týchto chvíľočkách ešte Vary viedol Azarov na začiatku stovky, ale potom záver, finish patril nášmu Návesňákovi. Aj keď tam trošku zakolísal, videli ste, ale napriek tomu mal
lepší finiš, skvelý záver. Zvíťazil pred Azarovom 50-56 neoficiálne. Na 3. mieste potom Pecen a na 4. Musil.